Hezký den. Jménem firmy Open Reality bych vám ráda představila jednu z našich aktuálních nabídek. A tím je víceúčelový měšťanský dům, který se nachází ve městě Polička. A to na lukrativním místě přímo v centru. Tato nemovitost disponuje 2 bytovými jednotkami a v roce 2015 prošla celkovou rekonstrukcí. Pojďme se tedy spolu podívat na malou ukázku. Doufám, že se vám tato nemovitost líbila. Ozvěte se mi, ráda vás provedu i osobně.